Ahoj, já jsem Vojta Čížek ABC a já vás vítám u dalšího videa. A je tady kle se mnou, pokud jste viděli video letadlo, ten samý kluk, co hrál prodavače, jmenuje se Jan Šváb a možná bude mít taky YouTube kanál. Jinak... Jo. Ahoj, já jsem Vojta Čížek ABC a já vás vítám u dalšího videa. Je tady se mnou ten kluk, co hrál prodavače v letadlu. A toto bude 10 faktů o škole. 3, 2, 1, 3. První fakt. Pokud se nudíte ve třídě, jak vám učitelka něco říká, tak si vytáhněte penál, teda tušku, a začněte jí kousat dohola, dokud vás nenačapé. Takže uděláme střih a bude druhý fakt. Druhý fakt. Pokud vás paní učitelka vyvolá k tabuli, tak ji samozřejmě odpovíte. Chci spát. Tady kle vám to kámoš ukáže. Honzo, i hned pojď k tabuli. Neru, spím. Za chvilku bude třetí fakt. Ra, ra, ra. Třetí fakt. Pokud Honza, kamarád vám to dořekne. Když máte pravítko, nějak pověc, tak jenom názorím je takovýhle věci. Můžete si takhle to nabit, natáhnout, než to schováte, až učitelka se nebude koukat, pak vezmete a necháte to. No a máte zbraně. Toto byl třetí fakt. Za chvilku bude čtvrtý. Čtvrtý fakt. Pokud vás na zeměpisu vyvolá paní učitelka, to je tam ta naše zeď, tak a bude se vás ptát, kde je Praha. Následovně ukážeme s kamarádem. Honzo, kde je Praha? Na mapě, ne? Toto byl čtvrtý fakt. To pak tam se stříhají, tady to už tam...